Ahoj děti, probíráme stranu označenou P, prázdný trojúhelník, a pustíme se již do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Slyšel jsem, přečti řádek. Vy si berete záložku, ano, nebo máte bílou pastelku, záložkou si podložíte řádek, bílou pastelkou si ukazujete na první slabiku a společně přečteme celý řádek. Takže pozor, dobře nasazovat to P jako motýla. Po. P. Dlouze je tam čárka. Pa. Pa. Po. Pe. Pa. Výborně. Musíme dávat pozor, kde máme dlouhé. E a O. Fajn, takže teďka přerušte video. Ještě si samostatně tenhle řádek přečtěte a vraťte se. Budeme ještě procvičovat interaktivním cvičením. Takže přerušte a procvičujte. Děkuji. Ještě jednou přečtu pro jistotu. Po, pe, pa, pa, po, pe, pa. A jdeme procvičovat na slibovaném interaktivním cvičení. Rychlost, klasika, dvojka. To byste měli dávat. Jedeme. Po. P. Pa. Pa. Po. Pe. Pa. Výborně, to by stačilo. Tak já si myslím, že to procvičené máte. Nyní prosím někomu to přečtěte ještě jednou, dvakrát nahlas. Dejte se do práce. Děkuji za spolupráci.